Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V tom dnešním vám poskytnu spíš takové převyprávění videa od Aleho Abdala, který v něm dal dohromady pět klíčových principů toho, jak reálně zbohatnout na základě podcastů se čtyřmi velmi úspěšnými hosty. Pokud mluvíte anglicky, určitě si dejte spíš Aleho video, na které odkážu někde v popisku videa dole, nebo si ho vyhledejte na YouTube podle screenshotu, který dám právě teď na obrazovku. Pokud ale anglicky nemluvíte, pohodlně se usaďte, protože vám právě teď předám veškeré info v našem rodném jazyce. Ještě předtím vás ale ostatně jako vždycky poprosím o like tohohle videa. Uspokojíme tak tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí, takže předem díky moc. První princip pochází od mého oblíbence Alexa Hormozeho, kterého tento princip dostal až k ročnímu obratu jeho firmy acquisition.com ve výši 100 milionů amerických dolarů. A sice investujte nejdříve do sebe. Jde o poměrně jednoduchý princip. Vezměte si, že zainvestujete každý měsíc tisícovku, 2000 nebo 3000 do nějakého spolehlivého akciového indexu, jako je třeba SP 500. Pomocí této investice se tak vaše peníze za rok zhodnotí klidně i o krásných 7%. Teď si ale vezměte, co by se stalo, kdybyste tyto peníze zainvestovali do knih, kurzů, coachingu nebo jiných typů vzdělávání, kde byste se naučili nějakou superschopnost, pomocí které se naučíte vydělávat více peněz vlastním přičiněním. Může jít třeba třeba o podnikání, prodej nebo marketing. Možností je samozřejmě ale mnohem více. Tím, že se naučíte spolehlivě vydělávat, se vaše investice zhodnotí klidně i o 500 a více procent. A to je prostě fakt. Nevěříte? Moje klientka Petra například po absolvování mého kurzu zvýšila svoje tržby o 700%. Procent. Navštivte www.kursprodejnainsta.cz a přesvědčte se sami. Ale jedeme dál. Další typ pochází od Daniela Prístliho a zní Za druhé, Nechte se zaměstnat ve startupu. Jeho logika vychází z toho, že v obřím korporátu budete výdat pouze tým, do kterého patříte, ale ve startupu budete mít příležitost vyzkoušet si i jiné obory a činnosti, účastnit se meetingu s velkými klienty, zapojit se do prodeje nebo marketingu a tak dále. Tím se tedy nebudete zlepšovat jen ve své práci, ale naučíte se také ostatní procesy a budete se moci inspirovat svými kolegy v jiných rolích. A tak se vlastně naučíte starat se o svou budoucí firmu a ještě během toho budete dostávat výplatu. Já sama jsem na začátku kariéry pracovala ve startupové reklamní agentuře. Naučila jsem se tam o sobě dvě věci. Za prvý, že miluju marketing a za druhý, že nesnáším být zaměstnancem. Žádné velké porady jsem tedy sice osobně nezažila, ale i tohle zjištění pro mě bylo nedocenitelné. Třetí klíčový princip pochází od Tima Armo, který radí, ať za třetí otevřete třetí dveře. Co to znamená? Pokud se chcete třeba dostat například do nějakého populárního tanečního klubu, máte dvě evidentní možnosti. Za prvé, vystát frontu jako všichni ostatní, nebo za druhé, být VIP celebrita nebo jenom někdo, kdo si zaplatí VIP vstup a může tak projít okamžitě. Málo kdo si ale uvědomuje, že existuje třetí možnost a sice... Za třetí stačí znát barmana. Tohle je samozřejmě také jen metafora pro biznis, která jednoduše říká, že nemusíte čekat na příležitost ani být velkým hráčem. Občas jenom stačí znát někoho, kdo už je tam, kam se chcete dostat. Tohle je zrovna princip, kterým se úplně neřídím, ale věřím, že pro některé obory, například show business, musí být naprosto klíčový. Pojďme se ale rovnou podívat na další tip, který je opět od Daniela Prístliho. Za čtvrtý, Všechno vychází z generování potenciálních zákazníků. Jinými slovy, dřív jste nejdříve vymysleli produkt nebo službu a potom jste doufali, jestli si ho někdo koupí. Dneska nejdřív budujete publikum, značku a s ní i komunitu lidí, kteří mohou mít o váš produkt potenciálně zájem. Pak už se jen stačí jednoduše zeptat, o jaký produkt nebo službu budou mít zájem. S tímhle stoprocentně souhlasím a snažím se tento princip vysvětlovat neustále každému, kdo nevěří, že je vysoký počet sledujících nebo odběratelů k něčemu dobrý. A z tohoto důvodu je také reklama na získávání sledujících tou nejdůležitější reklamou, kterou učím i ve svém kurzu. Pokud máte jen produkt a budget na reklamu, prodáváte těžko a na sílu. Ale pokud máte produkt, který lidé prokazatelně chtějí a silnou komunitu, prodává se sám. Další tip je od YouTubera s neuvěřitelnými 13 miliony odběratelů, kterého na YouTube najdete pod jménem Mr. Who's the Boss. Pátý tip tedy zní, mimořádné výsledky vyžadují mimořádné úsilí. Jak je možné, že má Mr. Who's the Boss 13 milionů odběratelů? No, možná s tím má co dělat fakt, že točí videa od roku 2007, kdy se ještě bál natáčet sám sebe a tak natáčel pouze svoje ruce při rozbalování produktů, nebo s tím, že scénář pro jedno YouTube video píše 8 dní. Jak říká kouzelnické duo Pen a Teller, magie je občas jenom to, že někdo nad určitou věcí stráví více času, než by kdokoliv rozumně předpokládal. Znamená to, že musíte tvrdě makat, nespat a každý den odpracovat 12 až 16 hodin? No to určitě ne. Ale bylo by dobré, abyste svou práci měli rádi natolik, abyste minimálně uvažováním nad ní chtěli strávit pro člověka, kterého baví spíš průměrně až nerozumné množství času. To by tady bylo pět klíčových principů k nabití bohatství dle rozhovoru s hosty Aliho Abdála. Opět připomínám a doporučuji i jeho originální video v angličtině, které můžete najít na YouTube. Pokud do sebe chcete zainvestovat ještě dnes a naučit se, jak získávat klienty nebo zákazníky skrze sociální sítě, vstupte do mého kurzu Prodeje na Instagramu na adrese www.kursprodejnainsta.cz a pokud mě chcete podpořit, získávat moje videa i podcasty s předstihem nebo mít možnost inspirovat se virálními trendy pro reels a mými marketingovými typy, staňte se členy na www.herohero.co lomeno jak na reklamu a sítě. Jestli se vám tohle video líbilo, určitě mu taky dejte like, napište komentář o tom, o čem by třeba mělo být video příští a hlavně nezapomeňte dát odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Tak zatím ahoj!